Násilí a nespravedlnost, ať nás nenechávají lhostejnými. Takové je přání svatého otce pro 47. světový den míru. Přímší svaté slavené ve vatikánské bazilice svěřuje papež František paně Marii naléhavé potřeby světa. Řím je povolán k tomu, aby byl více solidární s chudými, nešťastnými a trpícími. To říká papež František při slavení prvních nešpor slavnosti Matky Boží Panny Marie, po níž následovalo tradiční tédeum na závěr roku. Na svátek svatého Štěpána, prvomučedníka, se papež František modlil za ty, kdo jsou pronásledováni za víru v Ježíše, zvláště tam, kde dosud není zaručena náboženská svoboda, ale i v zemích a prostředích, kde jsou svobody a lidská práva formálně zaručena. Při slavení svých prvních Vánoc v úřadu římského biskupa požádal papež František všechny o to, aby každodenně usilovali o mír a nechali se dotknout boží laskavostí. Vyjádřil svou blízkost všem národům, které jsou dosud v zajetí násilí. Starý a nový zákon znovu ožívá v předkřesťanském uměleckém zobrazení v katakombách svaté Priscily, jež byly nedávno restaurovány. Hovoříme s Fabriciem Biscontim, koordinátorem prací a členem papežské archeologické komise. Uběhly první dny nového roku. Srdce je plné očekávání a nadějí, které jsme svěřili Bohu při Ježíšově narození. Novoroční zvony se nesly ve znamení pokoje a právě mír je darem, o který Boha žádáme. Myslíme na mnohé konflikty, kterým už nevěnujeme pozornost, neboť, jak říká papež František, jsme v područí globalizace lhostejnosti. Co však znamená mír? Ve svém nejhlubším významu, říkal kardinál Martini, je to harmonie člověka s Bohem, člověka s jeho bližními a člověka se zemí. Mír je utvořen z mnoha prvků, má svůj vrchol v pokoji, společenství, neopomíná však jiné skutečnosti a situace na zemi. Právě proto je nezbytné neustále o něm přemýšlet, předkládat ho v aktuálních pojmech, aby to nebyla pouhá abstrakce, prostá ideologie. Je úkolem pro všechny křesťany i nekřesťany, církev i instituce, neboť člověk, tvůrce pokoje, jak říká následování Krista, je ještě více prospěšný než člověk učený. Člověk dobrý a pokojný obrací všechno k dobrému. Skončili jsme rok víry, během kterého jsme prožili zkušenost z rozhodnutí papeže Benedikta odstoupit z Petrova úřadu a z volby papeže Františka. Nyní vstupujeme do roku, který bude dědictvím úsilí a podnětů pro víru, abychom se více naučili gramatice a dynamice logiky setkání. Ne logice odpadků, ano, evangelní logice začlenění. Za Vatikánské televizní centrum všechno dobré v roce 2014. 1. ledna 2014 zahájil papež František nový rok mší svatou ve Vatikánské bazilice a vyjádřil přání míru a radosti pro celý svět. Více v příspěvku Alessandro De Carolise. Dopis muže, který prožívá dramatickou osobní situaci a následná obecná otázka, co se děje v srdci člověka. Tuto otázku položil papež František zástupu lidí na náměstí svatého Petra při modlitbě Anděl Páně 1. ledna, kdy církev přemýšlí o tématu míru. Následně zazněla i odpověď onoho muže a také svatého otce. Je čas se zastavit. Da ogni angolo della terra. Ze všech koutů země dnes zaznívá modlitba věřících, kteří prosí Pána o dar míru a schopnosti šířit ho do všech míst. V tento první den roku, ať nám všem Pán pomáhá vydat se s větší rozhodností po cestách spravedlnosti a pokoje. A začněme doma. Spravedlností a mírem doma, mezi námi. Začíná se doma a pak se postupuje dále, směrem k celému lidstvu.
Domácí mír, který v celosvětovém měřítku znamená mír všude, ale pouze za předpokladu, jak připomněl papež František s odkazem na své poselství k tomuto dni, pokud lidé pochopí, že pro život v míru se musí stát navzájem bratry a že toto bratrství se rodí z přesvědčení, že jsme všichni děti jednoho nebeského Otce a že jsme součástí jedné lidské rodiny a sdílíme společný osud. Odtud vyplývá pro každého zodpovědnost pracovat na tom, aby se svět stal společenstvím bratří, kteří se vzájemně respektují, přijímají se ve své odlišnosti a pečují jedni o druhé. Jsme také povoláni k tomu, abychom si uvědomili násilnosti a nespravedlnosti přítomné v mnoha částech světa, které nás nemohou nechat lhostejnými a nečinnými. Je zapotřebí úsilí všech, aby se mohla vytvořit společnost skutečně spravedlivější a solidárnější. Ještě předtím při slavnostní mši ve svatopetrské bazilice svěřil papež František nářek za mír válkou zmítaných národů Panně Marii, dnes vzývané jako Matka Boží a tedy Matka lidí. Maria se stává matkou lidstva, jak zdůraznil papež, neboť prošla stejnými cestami jako my, mnohdy obtížnými a temnými, až k naslouchání slovům svého syna, visícího na kříži, kterými ji svěřil Janovi a tedy všem lidem. Hle, tvá matka. Tato slova mají hodnotu závěti a dávají světu matku. Od této chvíle se Matka Boží stala také naší matkou. Jí svěřujeme naši cestu víry, touhy našeho srdce, naše potřeby. Potřeby celého světa. Zvláště hlad a žízeň po spravedlnosti, po míru a po Bohu. Rok 2013 papeže Františka se uzavřel ve vatikánské bazilice slavením prvních nešpor ze slavnosti Panny Marie Matky Boží a tradičním chvalospěvem Te Deum, více v následujícím příspěvku. Děkovat a žádat odpuštění. Papež František ukázal dva postoje pro zhodnocení uplynulého roku při slavení prvních nešpor ve vatikánské bazilice. Poděkování Bohu za trpělivost a věrnost a zvláště za přijatá dobrodiní. S odkazem k apoštolu Janovi svatý otec připomněl, že uplynulý rok je dalším krokem k cíli, který máme před sebou, k cíli naděje a štěstí, když se setkáme s Bohem, který je důvodem naší naděje a pramenem naší radosti. Zatímco přichází konec roku 2013, přebíráme jako v nějakém košíku dny, týdny a měsíce, které jsme prožili a předkládáme to všechno Pánu. A tážeme se s odvahou, jak jsme prožili čas, který nám On daroval. Využili jsme ho především pro sebe samotné, pro naše zájmy? Nebo jsme ho uměli věnovat také druhým? Kolik času jsme ušetřili proto, abychom mohli prodlévat s Bohem v modlitbě? V tichu, v adoraci. Přímé otázky, jež míří do srdce člověka. Poté se papež věnoval městu, jehož je biskupem. Řím je městem jedinečné krásy a hlubokých kontrastů, obýván lidmi poznamenanými materiální i mravní nouzí a také osobami nešťastnými a trpícími, jež apelují na naše svědomí. Řím je město plné turistů, ale také plné uprchlíků. Řím je plný lidí, kteří pracují, ale také lidí, kteří nemohou najít práci nebo vykonávají práce špatně placené a mnohdy nedůstojné.
A všichni mají právo na to, aby byli přijímáni s postojem otevřenosti a rovnoprávnosti, neboť každý je nositelem lidské důstojnosti. Perché ognuno è portatore di dignità umana. A všichni, také církev s kvasem Evangelia, mají povinnost zasazovat se o to, aby Řím byl více bohatý lidskostí, vstřícnější a solidárnější. Řím v tomto novém roce bude lepším, pokud nebudou lidé, kteří se na něj budou dívat z dálky, jako na pohlednici, kteří se dívají na jeho život pouze z balkónu. Aniž by se zabývali tolika lidskými problémy, problémy mužů a žen, kteří jsou konec konců, ať chceme či nechceme, našimi bratry. Na závěr liturgie papež krátce navštívil jesličky umístěné na svatopetrském náměstí. Vzdal tak poctu dítěti, které je světlem světa a světlem nového roku. Ve čtvrtek 26. prosince papež vyjádřil svou blízkost všem křesťanům ve světě, kteří jsou pronásledováni nebo diskriminováni. Více v příspěvku Barbary Castelli. Dnes se modlíme zvláštním způsobem za křesťany, kteří jsou diskriminováni, protože vydávají svědectví o Kristu a o Evangeliu. Jsme nablízku těmto bratřím a sestrám, kteří tak jako svatý Štěpán jsou nespravedlivě obviňováni a jsou obětí násilí různého typu. Na svátek svatého Štěpána prvomučedníka vyzval papež ke společné modlitbě za ty, kteří jsou ve světě pronásledováni pro své přesvědčení, a to ještě ve větší míře než v prvních dobách církve. Toto se děje zvláště tam, kde náboženská svoboda není dosud garantována anebo není plně realizována. Dochází k tomu však i v zemích, které formálně svobodu a lidská práva uznávají, kde však věřící a zvláště křesťané zakoušejí omezení a diskriminace. Při modlitbě Anděl Páně vysvětlil papež František, že tento svátek je ve světle víry v plné shodě s atmosférou vánočních svátků, protože v mučednictví zvítězila láska nad násilím a život nad smrtí, neboť Ježíš proměňuje smrt těch, kdo ho milují, v úsvit nového života. V mučednictví svatého Štěpána se opakuje totéž střetnutí dobra a zla, nenávisti a odpuštění, mírnosti a násilí, které vyvrcholilo v Kristově kříži. Památka prvního mučedníka tak přichází bezprostředně, aby rozptýlila falešný obrázek Vánoc. Pohádkový a přeslazený obrázek, který v Evangeliu neexistuje. Existuje tedy přímé spojení mezi Betlémem a Kalvárií, poněvadž Boží spása zahrnuje boj proti hříchu a prochází těsnou branou kříže. Ve vánočním poselství papež František hovořil o skutečném míru pro všechny národy, především v zemích, kde pokračující násilí neřeklo ještě poslední slovo. Více v dalším příspěvku. Výzva k pokoji vytvářeném den po dni a k soucitu srdce, které je rozehřáto Boží něžností. V tradičním vánočním poselství před požehnáním Urbi et Orbi povzbudil papež František všechny, aby nestráceli odvahu k modlitbě. Mír je každodenním úsilím, ale je také vytvářen a předává se jako dar od Boha, jeho milostí, kterou nám daroval v Ježíši Kristu.
dalla sua grazia che ci ha dato in Gesù Cristo. Guardando il bambino, když se díváme na dítě v jeslích, dítě pokoje, bambino di pace, myslíme na děti, které jsou nejzranitelnějšími oběťmi válek, ale myslíme také na staré lidi. Na zneužívané ženy, na nemocné. Války ničí a zraňují tolik životů. Tak jako tolik existencí zničených válkou v Sýrii, připomněl svatý otec. Pokračujme v modlitbách k Pánovi, aby ušetřil milovaný syrský národ nových utrpení a aby znesvářené strany konfliktu ukončily násilnosti a umožnili humanitární pomoc obětem. K modlitbě více než 70 tisíců věřících na náměstí svatého Petra se připojili i věřící jiných vyznání a k nevěřícím směřovala výzva papeže, aby toužili po míru. Jeho myšlenky zalétly do Středoafrické republiky, země zmítané spirálou násilí a chudoby, také do Jižního Sudánu, Nigérie, Iráku, svaté země, na Filipíny postižené tajfunem Haiyan a také k těm, kdo jsou pronásledováni pro víru v Krista, k uprchlíkům a utečencům. Tragédie, kterých jsme byli svědky tento rok s velkým počtem mrtvých na Lampeduse, ať se již nikdy neopakují. Po betlémském dítěti potom svatý otec žádal, aby se dotklo srdce těch, kdo jsou zapojeni do obchodování s lidmi. Nechejme naše srdce dojmout se. Nebojme se tohoto. Nemějme strach nechat se dojmout v našem srdci. Potřebujeme, aby naše srdce bylo dojaté. Nechejme ho rozehřát Boží něžností. Potřebujeme jeho pohlazení. Boží pohlazení nezraňuje. Boží pohlazení nám dávají pokoj a sílu. Po Bohu tedy máme žádat, aby nám pomohl budovat mír každý den. Tuto tezi vyjádřil papež také při půlnoční mši na slavnost narození Páně. Milost, která se zjevila na světě, je Ježíš narozený z Panny Marie, pravý člověk a pravý Bůh. On přišel do našich dějin, sdílel naše putování. Přišel, aby nás osvobodil z temnoty a daroval nám světlo. V něm se zjevila milost, milosrdenství, laskavost Otce. Ježíš je láska učiněná tělem. V homílii, dříve než uložil jezulátko do jeslí v doprovodu 10 dětí různých národností, připomněl papež, že jsme lidem na cestě a že v životě každého z nás se střídají světla a stíny. Syn Boží, narozen mezi posledními a vyloučenými, není pouze učitelem moudrosti, není ideálem, k němuž směřujeme a od něhož se cítíme být nepřekonatelně vzdáleni. Je smyslem života a dějin a učinil si svůj příbytek mezi námi, dodal svatý otec. Poslední příspěvek věnujeme katakombám svaté Priscily, nacházejících se ve všech místopisných a liturgických pramenech na Via Salaria. Místo, kde jsou pohřbeni mučedníci a papežové a uchovávána umělecká zobrazení, to je komplex Priscilliných katakomb, které jsou od nejstarších dob pokládány za jedny z nejvýznamnějších. Nachází se v Římě na 3. míli cesty Via Salaria. Tato nekropole, pocházející z první poloviny 2. století po Kristu, jež nabízí návštěvníkům obdivuhodné svědectví o prvokřesťanském umění, výjevy ze Starého a Nového zákona ožívají ve svěžích barvách nástěnných maleb, které ještě dnes mohou zjevit vzácná tajemství.
této době se po sérii restaurátorských zásahů díky využití moderní laserové technologie podařilo navrátit původní lesk jedinečné fresce, na které vidíme společenství mučedníků a apoštolů, jak vysvětluje koordinátor prací a člen papežské archeologické komise Fabrizio Bisconti. Objevili jsme určitý pás naivních obrázků, které představují bystu zemřelé osoby v postoji modlitby s rozpřaženými rukami, jak je uvedeno u církevního otce Tertuliana. Postoj modlitby je podle prvního listu svatého Pavla Solunianům neustálý. Tedy toto sjednocení s Bohem po prvotním hříchu je to modlitba, která se nikdy nepřeruší. Po boku této ženy je série postav. První z apoštolů Petr a Pavel uvádějí další dva zemřelé, pravděpodobně syny této ženy. Jsou to dvě děti, chlapec a děvče. Je možné myslet na svaté postavy Felixe a Filipa. Věděli jsme, že zde v katakombách v bazilice svatého Silvestra byli pohřbeni Felix a Filip. Proto tito dva zemřelí jsou doprovázeni do ráje prvními z apoštolů, ale také místními mučedníky. Na povrchu uvnitř baziliky svatého Silvestra, která byla postavena ve 4. století nad nekropolí, bylo nedávno otevřeno nově upravené muzeum Priscilinných katakomb za přispění papežské archeologické komise. Zbytky sarkofágů, které byly kompletně restaurovány, připomínají setkání pohanských kultů s prvními paprsky křesťanské víry v Římě. Je to 700 fragmentů pocházejících ze sarkofágů, především z 3. století a také 4., které jsou rozdělené a uspořádané podle témat, což jsou témata 3. století. Múzy, roční období, amorové, filozofové, tedy filozofie a myšlení, velká chvíle, kdy si Řím osvojil východní filozofii, tedy nejen křesťanství, ale také kulturu židovskou, kulturu novoplatonskou, řecké mýty a mystéria. E non tanto del cristianesimo, ma della cultura giudaica, della cultura mitraica, della cultura neoplatonica, dell'orfismo. Quindi è chiaro che Takže vidíme na těchto fragmentech, že filozofie je velmi rozvinutá, ale vidíme také každodenní život a celkové svědectví o římské kultuře v daném období.